Přeji vám příjemný večer. U mikrofonu Tomáš Obořil, Forex Trader. A pamatujete si, co jsem si pro tento týden tady public vzal do hledáčku, že by mohlo být zajímavé a kam to moje oči tlačí? Tak byly to komodity. Byly to dva hlavní zástupci drahých kovů a sice zlato a stříbro, nebo XAU USD a XAG USD, chcete-li, a já jsem tady mluvil, můžete si to video kliknout znova a je to strašně zajímavý, protože se přesně vyplňuje to, co jsem říkal v pondělí, úplně dramatickým způsobem a poměrně rychle, protože za tento týden se vlastně stalo přesně to, co jsem měl na mysli. A to byl vlastně breakout z liní, který, který máme ještě pořád nakreslený, ještě jsem je nesmazal. A vlastně ty linie byly, kreslené podle víku Nebo podle i mantly, to je jedno. A my jsme se tady bavili, že podle víku já tady spotuju v trhu takzvaný trojúhelník, to znamená cena se nám tady po dlouhé době, ukazoval jsem až do roku 2016 se to táhlo, takže už minimálně jeden rok, ta cena tak nějak převaluje. A dělá nám konsolidaci a já jsem tady mluvil o tom, že vám to ukazuju jenom z jediného důvodu, že si myslím, že cena by mohla tento týden nabrat takové jakoby longové choutky a vysoké obrátky právě do tohoto směru a vlastně dostat se minimálně k této hranici znova a tu hranici pokusit, to znamená zkusit jí prorazit, udělat nějaký breakout a prostě dostat se z ní konečně ven a dostat se do nějakého nové úrovně. A přesně to se stalo. Když se podíváme na výkly, tak vidíme úplně jednoznačně, že ta svíce výku je prostě breakoutovou svící. Takže skutečně máme tady náležitost trhu, které říkáme breakout, a cena šílí a běží směrem ven. Když se podíváme na D, tak to vidíme ještě v mnohem jasněji. Ten breakout se aktuálně děje. A právě ten dnešní den, a proto o tom mluvím, je právě tím cílem, který jsme si tady říkali již z kraje tohoto týdne. No a co stříbro? Na stříbře se vám říkal jednu takovou zajímavou věc, jestli si na to vzpomenete nebo si to znova přehrajete, tak si vzpomenete nebo uslyšíte znovu, že já jsem vlastně mluvil tady o tom trhu a to asi přizumuju. Já jsem tady o tom trhu mluvil tak, že když se na něj podíváme, tak, jak se na něj podívá téměř každý, tak v tu chvíli, na začátku tohoto týdne, všechno vypadalo do šortu. To znamená, ten trh byl velice silně a razantně shortový. Já jsem se to tomu trošku pousmál a říkal jsem, že tomu nevěřím ani zamák. A že si myslím, že ač tady byla engulfingová svíce celého minulého týdne, takže se to tady otočí na patě a bude to spěchat zpátky nahoru a celé to tady pokryje. No a... <laughs> přesně tohle to se nám tady tento týden děje. A zase, dnešní den je tím naplněním. To znamená, skutečně ta cena se z kraje tohoto týdne otočila na patě, ač všechno předtím ukazovalo short a obrátila to a vlastně šla zpátky nahoru a utíkala velice z ostra, protože když se podíváme třeba na D, tak zase vidíme e, ostrý růst a respekt tady toho supportu někde okolo 16, když jsme tuším e, říkali. To znamená, vyhrál tady respekt tomu supportu, e, Vyhrál tady proti trend a dá se říct, že tady vyhrála i zkušenost. No a co bylo tento týden v rámci analýz? Také to bylo docela zajímavé, protože my jsme tam táhli od pondělka nahoru očima měnové páry XXX na ZD a potom jsme přidali včera, tuším, také měnové páry XXX No a co se děje? ty měnové páry upalovaly tento týden směrem nahoru a myslím si, že tak jak jste mi psali, tak ač byl tento týden takový nemastný a neslaný, takže trhy se začínají zase nějak zajímavě formovat. No a my tam zase pro příští týden budeme mít určitě strašně moc zajímavých výhledů. No a chci vám jenom říci velice jednoduše, že pokud by vás to zajímalo a zajímáte se o směry a vůbec jakoby hlavní výhledy v trhu nějaké long term a middle term střednědobí pohyby na trhu, tak si myslím, že právě tyto analýzy by vám také mohly pomáhat, tak jak pomáhají ostatním. To je dneska ode mě všechno. Já vám přeju krásný večer. Analýzu jsem vám dneska již dodal, opět zajímavý obsah. No a budu se s váma zase těšit někdy naslyšenou. Mějte se krásně.